ten se v růži skryl a z růže vůní prál. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváři smír, to léta můžou být. Posilovali nový segment populace, aby obchodoval. Třetina už se přehoupla do své druhé poloviny. Erik Karlsson se rozhodl založit akci a povedlo se mu to. Jenže obrana Blues postavila hra s Timo Meyerovi. Ten je nahodil ze středního pásma Tomáš Hertl, se pak už kuku nedostal. A vypadá to, že trenér Peter de Boer možná trošku zamíchal se sestavou jednotlivých útočních formací. Petr. Které měli k dispozici, bylo ME-321, velký transportní kluk.